ten dvoumotorák, to je, to není z Brna, ale to je náš tady, Josef Fiala s Mičlem. Jo, a to poslední, to je ten nepřítel, to je japonské Zero. Ale lítají krásně v kruhu, jak kdyby byli kamarádi, takže asi se nějak přáteli. Zatímco ty tři jednomotorové stíhačky jsou takové, jak se říká, na jedno použití gumové letadla, jsou to výlisky z polystyrénu nebo takového trošku lepšího polystyrénu, tak ten dvoumotorový Mičel, tak to je klasická modelářská konstrukce, to je opravdu z překližky, z vrkových špejlí, klasická konstrukční stavba. Takže došla munice, letadla sedají na klopu, viděli jsme tady jedno trošku zaškobrtnutí, ale díky tomu tady je krásně právě vidět, z čeho to je, protože se mu ulomil koncový oblouk na křídle, takže je to opravdu polystyren a díky tomu je to, jak jsem říkal, tomu se říká gumový letadla, takže to v podstatě přežije hodně nešetrné zacházení a velice jednoduše se to opravuje, jde to krásně lepit speciálníma lepidlama. Takže takový ulomilý oblouk, to je to nejmenší, co se na to mohlo stát.